Jak už jsem 3 týdny předpovídal, tak tak opravdu stalo. A další dílem Call of Duty je Call of Duty Black Ops 6, která byla představena na Xbox Games Showcase. No a v tomhle videu my si rozebereme všechno, co jsme se o hře mohli dozvědět, anebo zahlédnout na prezentaci. Začnu tím hlavním pro mě, a to je multiplayer. Víme, že hra bude mít 16 zbrusu nových multiplayerových map a všechny by měly být klasický trojlinkový mapy, což znamená, že máte pravou, levou stranu a prostředek. Takže ten nejlepší layout do Call of Duty multiplayerových map. Zároveň to vypadá, že ty mapy jsou poměrně dost otevřený na vzdušní killstreaky, což je za mě jedině dobře. A když už jsem u těch killstreaků, tak klasické scorestreaky jsou zase zpátky. Takže už žádné přepínání mezi killstreakama a scorestreakama, už žádné omezení killstreaků podle kategorie, prostě normální klasický scorestreaky jako v Black Ops 1, 2, 3 nebo 4. Když tak jsem už dělal i video o tom, že jsem rozebíral všechny scorestreaky ze hry, zbraně, perky a tak podobně, tohoto video, když tak budete mít v popisku tohle videa. Zároveň, pokud se vám tohle video bude líbit, můžete tlačítko odběr, abyste o další moje video už nepřišli. A pod videem máte i odkaz na Twitch, kde poměrně často streamuju. A když už jsem u těch klasických věcí, tak kromě klasických scorestreaků se letos vrací i klasické prestiže. A díky bohu za to, takže už žádný omezený počet, jako můžete mít prestiž na sezónu, ale klasický prestiže. Což znamená, že jakmile dosáhnete maximálního levelu, což většinou bývá 55, můžete vstoupit do prestiže a tím si resetovat level a takhle pořád dokola a pořád dokola. Celkově bude prestiží ve hře 10 a jakmile dosáhnete 10. prestiže, budete pak mít možnost levelit až do levelu 1000. A zpátky se vrací i klasický zombie mod, takže budete mít možnost dát klasické zombíky na kola, ne ty open world věci, co jsme měli teď. Stejně tak se vrací i theater mode. Celkově je spoustu věcí, které se vrací ze starších dílů a je to jenom dobře. Co se ale dočkáte největší změny, tak je pohyb neboli movement. Tady pojmenovaný Omni Movement, který je v Black Ops 6 kompletně celý předělaný. Stejně jako v aktuálních dílech Call of Duty máte klasický sprint, slidování nebo dolphin dive. To v Black Ops 6 zachovává, ale ještě vylepšuje. A to v praxi znamená, že můžete sprintovat úplně do jakéhokoliv směru, nebo skočit dolphin divem do jakéhokoliv směru. Což je obrovská změna, protože doteď jste mohli sprintovat a skákat dolphin divem jenom dopředu. Upřímně se ale trochu bojím, jak to bude v praxi vypadat. Protože všichni moc dobře víme, jak vypadají lobby, když lidi mají cancel slide a podobné kraviny. A právě proto se bojím, že tohle může být ještě horší. Ale to ukáže až čas. Jsem i zvědavý, jestli ten pohyb se vůbec přesune do Warzone nebo ne. Každopádně další velkou změnou tak je HUD. Neboli to, že vidíte, kolik máte nábojů, kolik vám chybí do scorestreaků, mapu a tak podobně. V Black Ops 6 si budete moct HUD kompletně celý upravit. Nejen, že si můžete některé informace úplně vypnout, vy si můžete s HUDem libovolně hýbat, a to naprosto libovolně. Klidně si můžete dát mapu, náboje a podobně do prostřed obrazovky, když budete chtít. Sice je to taková funkce, kterou využijou hlavně streameři nebo nějaký content creatoři, ale i tak to považuji za super funkci, protože ne každý musí vyhovovat, že mapa je vlevo nahoře. Každopádně o multiplayeru se toho dozvíme daleko víc, a to 28. srpna. Kdy bude Black Ops 6 Multiplayer Showcase, v podstatě takovej. Takže i o tom vám budu dělat nějaký rozbor a bližší informace. Ale jelikož tohle bude až 28.8., je tak nějak jasný, že se bety přes léto bohužel nedočkáme. A že nejbližší termín by byl někdy v září, typu třeba tak od 12. do 23. zhruba takhle nějak. Což mě trošku mrzí, protože já jsem upřímně čekal, jelikož ta hra už je 4 roky ve vývoji, že bychom betu mohli mít přes prázdniny. Bohužel si budeme muset ještě minimálně 3 měsíce počkat. Abych to teda nějak zhrnul. Black Ops 6 vypadá naprosto luxusně. Ať už se jedná o zbraně, scorestreaky, mapy, prestiž systém, zombíky, theater mode a podobně těch věcí je opravdu hodně, co ta hra minimálně zatím vypadá, že bude dělat naprosto božsky. Všechno tohle v podstatě je to přesně, co jsem od té hry chtěl. Jediné, čeho se nejvíce bojím, je ten movement, neboli pohyb. Tam se bojím, jak ty lobby budou vypadat. Ale jelikož by Black Ops 6 měla mít o něco málo snížený skill based matchmaking, tak doufejme, že to tak hrozný nebude. Každopádně by Black Ops 6 měla být plně integrovaná do Warzone, jakmile vyjde, minimálně co se týče zbraní.
možná perků a možná killstreaků. Jestli bude upravený i pohyb, zatím bohužel nevíme. A Black Ops 6 bude zároveň v den vydání v Game Passu, a to 25.10. Každopádně by mě hrozně zajímalo, co na Black Ops 6 říkáte vy a jak se hra vám líbí. Za mě osobně je to přesně to, co jsem chtěl, a doufejme, že to tak i bude, jakmile hra vyjde. Zatím to vypadá velice a velice slibně. Ale zajímalo by mě, jaký na to názor máte hlavně vy. Takže to bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží. Děkuju moc všem, mějte se krásně a zatím čus.